Ne, jsi blbej. Budeš plakat. Já si myslím, že dostaneš vyset. Trošku to nazvedni. Jo, nadzvednu, to nevím. Ono se vrhu. Já musím jet. Bylo geniální. Hej, toho celý. No co, já když to pustím, tak je zabiju. Počkej, už jedu. Nadechni se. Začni si. Vole dolů. Já jsem ji zasekl, já jsem nemůžu. Zděžil přeříznu toho blbce. Tak za ním aspoň. Ty vole. To je deko, nerve si první do techu. Drž to, Vláďo, drž to. Já ho přefikuju od spoda. Ne, ty jsi chtěl. Já to pro nic, pojď můžeš si pro. Můžeš stopnout, jo? Já to neumím. Co? Já to neumím. Mám hezký záda, jo? Ježiš, no teďka na tebe strčit. Co? Mám z tebe strčit teďka. Můžeš. Zuj si boty, jo. Ty jsi mě Kým letím, ty vole? To mi naskládám hačku. Teďka si asi musíš stoupnout. Díky. Chceš? Aha. Ty taky, jo. No to nejde. Ty se rychlo, to jsem odraz.